pán generál Pavel na polský tržnici. Ten nakupuje. Co si to dovoluje, s*** jeden, dělat to, co my? Ať zůstane pěkně v zámku a žije si jako snob. Ale zas ne moc velký snob. To zas ne, prostě tak akorát. Hele, Češi jsou prostě jako žena. Nikdy neví, co chtějí.